Nazdar pande, já jsem Steak a vítám vás u novýho PPčka, Pokémonního pátku. Jak jste si asi všimli, tak dneska to bude opravdu velký, protože si uděláme největší Charizard hunt v České republice. Mám tady snad všechny edice ze Sword and Shield, kde Charizard padá, takže si to jdeme postupně otevřít. Pando, jak jste viděli, tak dneska to bude opravdu veliká otevíračka. Já jsem se tady schromáždil různý Elite Trainer boxy, ze kterých právě můžou padat Charizardi. No a rozhodl jsem se, že už dlouho nebyl žádný jako fakt veliký pořádný hunt, tak proč ho neudělat zrovna na toho nejlepšího Pokémona. Každopádně dneska ten hunt bude fakt veliký, takže to uděláme následovně. Mám tady totiž téměř 100 balíčků karet, což je přes 1000 kartiček, je to opravdu velký množství. No a jelikož by tohle video mělo hodinu, což mi přijde extrémně dlouhý, tak jsem se rozhodl, že to rozdělím na dvě části. Tohle bude ta první část. Tady se podíváme na prvních 50 balíčků a příští pátek bude část druhá. Klidně můžete mi už teďka psát do komentářů, kolik si myslíte, že v téhle první části vytáhnu Charizardů. Tak jo, co tady pro vás vlastně mám připraveného? Na dnešní video tady mám 10 packů Brilliant Stars, kde padají Charizardi V-starový, V-čkový a Alt-artový. Pak tady mám Pokémon Go, kde padá vlastně Radiant Charizard, Holo Charizard a tak dále. Pak tady mám 10 Shining Fates, tam padá zase Shiny Charizard, V-maxovej. Balíčky Darkness Ablaze, kde padá V-čkovej a V-maxovej Charizard. No a v neposlední řadě Celebration Specky, kde padá Charizard, který má design původního z 99. Já začnu těma Celebrations, budu to brát podle edit, takže si první otevřeme tyhle. Tady teda není card trick, jsou tady jenom 4 karty a všechny jsou minimálně holo, tak uvidíme Ho-Oh a na konci V-maxovej Flying Pig. V těchto těch celebračních každopádně padá spoustu dobrých a zajímavých karet, včetně designu právě těch původních, nejen Charizarda, ale i dalších. Tak uvidíme, co bude tady. Tak, Palkia, ty staré karty většinou jsou na třetím místě, nebo vždycky. A na konci Včková Zamazenta. Tak, třetí balíček z 10, Xerní s Kosmem a... ty vole, Dialga a vzadu velký Pikachu. Jako kámo, bylo by fajn, kdyby v každé edici byl aspoň jeden Charizard, protože by to pak bylo epický otevírání, tak doufejme, že to nesklamem. Tyjo, Kyogre a vzadu Flying Véčkový Pikachu, tady v každém balíčku něco je. Jinak abych nezapomněl, pokud se chcete podívat, kde si třeba můžete koupit balíčky, ať už tyhle ty Celebrations, Pokémon Go a další edice, tak určitě se podívejte na MM Cards, odkaz máte v popisku videa, tady nic nebylo. A nově tam můžete platit i v českých korunách a přes zásilkovnu to máte doma za jeden den. Tak, další celebration s kámo, ty vole, pojď! Tak budem doufat, že tady něco padne. Tak, co, ty vole, Claydol, dobrý, že to je karta, která má původní design, ale furt to prostě není Charizard, no? Každopádně nevadí i tak pěkný. Vaši vole, poslední 4 balíčky celebrations, tak schválně. Oho, Mew EX, ty vole! Pěkný a vzadu máme Surfing Pikachu VMAX, tak jako padá to tady krásně a dobrých karet tady je teda požehnaně. Tak pojď ty vole, prosím, prosím, Lugia ty vole, OK a Profesor Research Holo. Vaši poslední dva balíčky ty vole, tak jo, jdeme na to, držte mi palce, hoďte sem určitě lajčisko, jestli jste ho ještě nehodili a my se podíváme, jestli tady bude zárt, je tady zase Claydol a vzadu Lunala. OK, jako pěkná karta, design z roku 2008, ale... jako není to ohnivá štěrka, že? Poslední balíček Celebrations v dnešním videu samozřejmě na příští Charizard Hunt, respektive na druhou část, tak určitě mám připravených spoustu dalších balíčků, tak ty vole, nebyl tady, OK. Tak ze Celebrationu sice Charizarda nemáme, ale máme tady tohle z toho krásného Pikachua, což kdybych dělal Pikachu hunt, tak bych byl nadšený. Takže Celebrations máme za sebou a teď se podíváme na nejstarší edici, kterou si tady dneska otevřeme, a to je Darkness Ablaze, což je vlastně, myslím, první edice ve Sword and Shield, kde padal Charizard. Tady je spoustu dobrých karet a ten Charizard tady ve Maxovej je úplně epický. Tyhle vzadu něco je, kámo, vzadu něco je, tak mi držte palce. Aby na konci tady, ty vole, hnedka, kdyby první karta byla Charizard, tak by to bylo hodně hustý. Bylo to ohnivý, ty vole, bylo to ohnivý. Senti Skorčvečko je tady každopádně, což je hodně fajn a na rozjezd Darkness Ablaze si myslím, že to je dobrý. Máme tady další Darkness Ablaze. By the way, Darkness Ablaze byla úplně první edice, kterou jsem začal otvírat, když jsem začal natáčet Pokémony. Takže to je takový, pro mě taková nostalgie. A ty vole, Manetrick, OK, tak tady nic nebylo. Kámo, jako aspoň jednoho už by to tam někde chtělo, protože víte, jak by to bylo trefný, kdyby v Charizard Huntu nebyl žádnej. Ale tak co, víte co, jak to minule bylo s tím Pikachu Huntem, že jo, taky mě to trvalo několik dílů, než jsem tam vytáhl Charizarda, ale já si myslím, že tady nějaký bude. Jako věřím v to, že tady bude několik dokonce, akorát prostě musíme natrefit na ten správný balíček, že? Kling klank non holo. Já ti věřím, vole. Určitě tam bude někde ten Charizard. Pojď, prosím ty vole, prosím. A máme tady Scizora Véčko. OK, tak jo, tak
tady taky nebyl. Teďka tam budeš ty. Jo, vzadu něco je. Vzadu něco je. A vypadalo, že to bylo červený, což by mohlo jako být dobrý, snad tam nebude Senty Scorch znovu, ty vole. Máme tady, to není červený, Grim Snarl VMAX, jako VMAXo, hodně pěkný, dneska podej fakt dobrý karty a fakt jich padá hodně dobrých. Každopádně, ne ty správný, předposlední Darkness Ablaze, tak mi držte palce. No uvidíme no, tak jako já doufám, že tam padne. Tak tady máme Nikita, Bounceweed, Snowbull, Clink Reversal a holo. Grambul, ty vole, non-holo Grambul. Tak dobrý, vole, a teď už pojď. Oh, začínám být trošičku nervózní, protože už je to docela jako dost otevřených balíčků a tak víte co, Charizard je hodně vzácná karta, nebude padat furt, je tady Golurk, poslední Darkness Ablaze a já do tebe vkládám fakt velký naděje. Tak, 4 karty, card trick, pojď, pojď ty vole, neserma ty vole, neserma, pojď. Tak co bude vzadu? Bude tam něco benckovního, jak jsem chtěl říct, bangrovního. Je tady non-holo mak. OK, tak jo, ale teď si spravíme chuť, protože si otevřeme Shining Fates. A bando, na tyhle ty zárdy v těchto těch pekách mám štěstí, takže doufám, že i dneska to tak bude. Takže Shining Fates, baby, jedna z mých nejoblíbenějších edic, protože tady padá strašně moc dobrých karet, včetně VMAXovýho Shiny Charizarda, kterýho mám dvakrát. A když jsem ho vytáhl poprvý, což bylo, když Shining Fates začínali, tak mě normálně psali lidi, že by si ho ode mě koupili za 11 000. Já jsem se ho nechal, protože jsem Charizardí baron. A vzadu máme Večkovej Ditto, OK, pěkná karta, jako hezký, za tohle jsem samozřejmě rád, ale až budeš příště hořet, tak to bude lepší. Tak, druhý Shining Fates, tak já věřím, že teď už budu mít větší štěstí určitě, takže tam vzadu bude úplný hovado. Je tady Cramorant VMAX, což je hodně pěkná karta, dobře, je to další VMAXo do sbírky. Já nevím, ale já budu mít za chvilku otevřenou polovinu balíčku a zatím to nevypadá nějak dobře. Tak jo, co tu máme dali za dobré karty? Ano, teď hovorím po slovensky, takže tu bude určitě Charizardko a je tady Gym Trainer a vzadu Rillaboom Holo, čo jako není Charizard, ale taky pěkný. Tak pozrieme se na tento balíček. Kámo, já už jsem trošičku frustrovaný. Každopádně, když budu otvírat ty Pokémon Go a tady je oheň. Oheň, to bude síla, tak co tady máme vzadu? Máme tady Gossifleur a máme tady Kaknea. Oh, Galarian Mr. Rhyme, Shiny baby a vzad. What the fuck, my tady máme VMAXovou Rainbow Alchemy, ty vole, dobře mi. To jsme ji otevřeli znova, ty vole, minule, když jsme otvírali Shining Fates, tak tam byla taky. Kámo, já si tě můžu už vytapetovat normálně. Tak jako tahle kartička mě zlepšila hodně náladu. Sice ta Alchemy nemá ohnivý ocas, ale je to pěkný, ty vole. Dvě dobrý karty takhle v jednom balíčku. Dneska to bude dobrá proměna do těch nejlepších karet. Tak Rainbow karta padla a teďka víme, co má padnout, takže nechci jako radit Shining Fates, ale ty víš, co máš dělat. Tak co tady máme? Nikita, Eevee, ty vole, na předposlední kartě tady padá ten Charizard. Je tady Double Včko Full Art Shiny. Asi nejdelší název karty, ty vole. A vzadu Dreadnought non-holo. Kamo, tady další balíček, kde padl takovýhle banger, je to dobrý. No hele, tady jsi i na obrázku, takže Charizarde, volím si tebe a dneska padni. Já tady jindy otvírám tyhle random balíčky a padnou mi tam dva a teďka, když to dělám v Charizard Huntu, tak tam nebude žádnej. No to teda ne, vole, s tím já se nespokojím. Tak jo, hele, teďka tam prostě bude, vole. Tak pojď, Shinx, Grookey, Tifl a tady máme Jan Meganon Holo. Tak do tebe vkládám naděje třeba. Hodně energie, dobrý znamení určitě, takže jdeme na to. Máme tady Horsí, Snoma, Morpeka, Kakneu, Čutla. Je, what the fuck, tuto sukartičku ještě nemám. Galarian Runerigus Shiny, OK, to je zajímavá karta, ta mě úplně překvapila. A vzadu non-holo Boss Orders, takže tady je Galarian Runerigas, nebo tak nějak Shiny, je to hodně pěkná kartička a určitě pojď do sbírky. Tak jo, teď tam budeš. Tak pojď můj milý, doufám, že teď už padneš, aby to nebylo trapný tohle video. Takže máme tady Trok. A tady vzal Ditto VMAX, OK, další skvělá kartička. Předposlední Shining Fates z dnešního videa. Každopádně už teď se fakt opravdu můžete těšit i na ten další Charizard Hunt, protože v tom případě dvakrát větší šance, že nám tam nějaký padnou. A ten bude samozřejmě příští pátek od 10 hodin. Tak jdeme na to. Luxio, Trapinch, Yanma, Koffing,
Morpeko, horsí, doklet, what the fuck, tuhle tu kartičku taky nemám, taky je to shiny. Kámo, mě se tady teďka hodně rozjedou ty shiny pokémoni a vzadu Celebinon holo, ale tak tohle to je ovšem pecka. Jako na tohle to je to taky super otvíračka, protože prostě otevřeme si tady různý edice, kde padají různý bangry. Teďka mám na řadě poslední shiny dnešního videa a jako tady poslední šance, že by mě mohl padnout dneska VMAXový shiny Charizard, tak doufáme, nebo aspoň já doufám, že tam bude, ty vole, tak pojď, nebude tady, ale je to, what the fuck, kámo, skilla full artová trenérka, dobře mi, pěkný. Tak dámy a pánové, teď tady mám edici Brilliant Stars, kde padají V-starový Charizardi, ale taky samozřejmě, myslím, že full artovej, alt artovej, i full artovej, i Včkovej, tady má tak myslím, že 4 nebo 5, je tady nejvíc. To znamená, že by tam taky mohla být nejvyšší šance, aby mě padnul. Takže si dáme 4 karty, card trick a budeme doufat, že jak je úplně jiný design, tak mě to mega překvapilo, jestli to úplně jinak nakreslený. Tak, máme tady Starly, Shroomish, Hunting Gloves a vzadu Staraptornon holo. To vůbec nevadí, mám jich tady ještě 9, já věřím, že tam někde bude. Další Brilliant Stars. Tak jo, otočíme, máme tady tohleto Vestaro, to by jako, není to úplně jako pravidlem, ale mohl by být vzadu třeba Vestarový Charizard. Tak uvidíme, Execute, Electavire, non holo, zase non holo. Tak, třetí Brilliant Star z dnešního videa. Víte, co by bylo funny? Já jsem totiž ty balíčky vzal úplně na random, takže je možný, že třeba ty s Charizardama jsem si všechny omylem dal do vedlejšího hrníčku a budu to pak otvírat, ty vole, v tom příštím videu a tam jich padne 5, ty vole. Máme tady non holo Manaphy. Kamo, ne prostě. Ne prostě. To Pokémon Go tam věřím, že by tam mohl nějaký padnout, protože tam jako by to šlo. Tak uvidíme, jestli ještě tady v tom Brilliant Stars tam by taky mohl. Máme tady Clefable, taky non holo. Kurva, co jsem to vybral za kartičky, ty vole? No tak snad bude tady, protože já jinak nevím. Tak jo, tak pojď už, ale kámo, musíš. Tak teď já tě budu úplně jako fandit. A tady bude Charizard. Torterra holo. Torterra, ty vole. OK, jdeme na to. Každopádně někdy do budoucna bych mohl zkusit natočit pokeše třeba v tom našem novém podcastovém studiu. Tam je to takový jako hezký, takový elegantní, takže by to tam mohl být dobrý kontrast na ty pokémony. Tak možná tam někdy vezmu kameru a zkusím to. Non holo Alcremie, tady mě padej samý non hola. No ale tady je design Charizarda, takže tady být musí. Kámo, teďka mám veškeré naděje v tobě a musíš tam prostě padnout, jinak už nevím. Tak, co tady mám vzadu? Drakoviš Véčko, OK, tak aspoň po delší době tady máme nějakou lepší kartu, ale tyhle ty mi radost neděláš, kámo. Co to bude? Tak jo, jdem na to, divušky. Tak, Magma Basin, Crowdown, Starly, Shroomish, Pupi, Plupli, Plap, Turvik, Minchino, Milsery a Nonholo Luxray. Předposlední Brilliant Stars. Já jsem tady opravdu otevřel 50 balíčků z různých edic a nebylo tady, no takhle, bylo tady hodně, jo, ale nebyl tady Zár, to mě neříkej ani z legrace. A vzadu něco je, já tam něco viděl, tak budu doufat, že to bude V-starový Charizard. Aspoň to, ty vole. Tak co tam máme vzadu? What the fuck? Máme ho tady, ty vole, yes, máme tady Včkovýho Charizarda, vole, máme tady Charizarda, tenhle ten Charizarda není úplný pruser, ty vole, aspoň první, haha, to je dobře, ty vole, máme ho tady, yes, a pak tady máme tohle z toho vado, Single Strike Urshifu VMAX, vypadá to na nějaký Full Art, Alt Art, Trainer, něco takovýho, kámo, dvě dobrý karty a ten Zard, yes, ty vole, já už jsem se fakt bal, že tady žádnej nebude. Sice Včkovej, ale lepší než nic. No tak jo, tak my se podíváme na poslední Brilliant Stars a pak si vezmeme Pokémon Go, ty vole, mě spad takovej kámen ze srdce, že tady dneska byl. A on je ten Včkovej krásný. Tak jo, energie, Team Yelchir, Chinchino, Cleansing Gloves, Karablast, Buizel, Havluča, Toron. Ježíš, to jsou názvy, tak jo. A tady vzadu Grimmsnarl na Nonholo. Kámo, my se jdeme podívat na poslední edici, co tady mám. A to je tohle z Pokémon Go. Tak jo, jdeme na to. Tady budou padat, ty vole. Tady musí padat, protože mi padají v každém druhém videu, tak mi neříkej, že by tady zrovna dneska nebyly. Tomu nevěřím. Tak jo, jdeme na to, dámy a pánové, a držte mi palce, ať tady nějaký je. Tady může být klasický holo, reverse holo, anebo ještě speciální Radiant Charizard. Tak jo. Oh, kámo, hnedka v prvním
balíčku tady máme Reversal Charizarda a vzadu Blizzy Holo. Ty vole, yes, druhý Charizard v tomhle svém Charizardním handu. Vy jste se mi parchanti schovávali až na konec, ty vole. Kámo, ty lidi, co to vypli v půlce, prý tam žádný nebude. Bum, už je tam druhý. Tak tohle je hodně velká paráda a teď mě upřímně zajímá, kolik jich tady ještě bude. Tak další Pokémon Go, teď už je to jako dva Charizardy na Charizard Hunt, si myslím, že to je skvělý. A to je vlastně půlka Charizard Huntu, ještě tady mám další balíčky ve stejném množství, takže tam jako by mohly být zase nějaký další hovada, tak uvidíme, jak to tady bude. Takže Slowbro, Pupitar, Pokéstop, Larvitar, Apom, Spinarak, Alolan Rattata, Bimpot, tady máme Miltana, který je nějaký poškrábaný trošičku a vzadu Lapras se holo, OK. Tak, Pokémon Go další balíček, jste mě nesklamali kluci jední vole, vy ne, za to Shining Fate se styďte. Jdeme na to, dámy a pánové, ohnivá energie, to zní dobře, to se mi líbí, Ivysaur paráda, Wartortle paráda, Bulbasaur samý startři ty vole, takže by vzadu byl poslední jako level startera nějakého. Blastoise! Pěkná kartička, dobrý. Tenhle ten Pokémon se mi líbí. Tak jo, další Pokémon Go. Tak jo, dámy a páni. A teďka se to rozjede na plný pecky. Budeme zpívat a tancovat pro šoupem kecky. Půjde na strušenkýřka, půjde do naha. Bulbasaur tam není a Zapdos má krásná postava. OK, co to melu zas. Bože vole, tak a já jsem šťastný, že tady mám dva zardy. Tak jo, hele, jdeme na další Pokémony. Jo, prostě nepadli hned na začátku, abych byl úplně nadšený hnedka ze začátku videa a nebyl vynervovaný, jestli mi tady dneska něco padne. Charmelon, dobrý ty vole, už jsem se lekla, až mi zimněkla. Co to tady máme dál? Spinarak, taky poškrábaný, what the fuck, co to je? A vzadu Blastoise opět. Že myslíte, že když tam budu mít poškrábaný reverse holo, že tam vždycky na konci bude Blastoise? Dejme na to. Kamrupt, Blanche, Unfezant, Meltan, Magikarp, Apom, Charmander, dobrý, Eevee, Pikachu a zase, takže Blastoise? Ne, Zapdos. No tak je to určitě z výroby, že jo? Se může stát, asi když máte fabriku na Pokémony, takže se tam prostě něco stane a poškrábe vám to pár kartiček a jelikož to bylo asi z jednoho Elite Trainer boxu, tak prostě to je asi nějaká řada, že jo, si myslím. No uvidíme, co bude dál. Charmelon, dobrý, tak, ale kámo, je dobrý, že ten Charizard, co byl reverzou, tak nebyl škrámutý. Articuno, a ten je pěkný, a vzadu, ty vole, Melmetalečko, nice. Dámy a pánové, poslední tři balíčky Pokémon Go, tak jdeme na to. Ještě jeden by tady určitě mohl někde bejt, vůbec bych se nezlobil. Kdyby nám padnul třeba Radiant Charizard, tak co tady máme? Pikachu a Sylveon, ty vole holo, pěknej, pěknej. Poslední dva balíkosy. Držte mi palce, dámy a pánové, jestli jste nehodili like na tohleto video, určitě ho hoďte, zazdílejte to kámošům, který má rádi Pokémoni, ať se na to můžou taky podívat. Slowpoke a Melmetal holo, OK. Tak a poslední balíček tohoto videa, a kdyby to byl Hollywood s Charizardem, tak by to bylo epický na závěr první části Charizard Huntu. Co myslíte? Já myslím, že určitě. Tak jdeme na to. Tak, teď mi držte palcáky. Charmander, dobrý znamení. Mohl by tam být, ty vole, mohl bys přivolat tatínka, maminku. Ohoho, já myslím, že tam bude. A vzadu Moltres a někdo mi volá zrovna. Marťa mi volá. Takže to takhle hezky skončilo. Tak jo, to nám to krásně vyšlo. My se každopádně teď podíváme na promenádu těch nejlepších karet v první části Charizard Huntu. Tak jo, dámy a pánové, jdeme na to. Máme tady Scizora, Senty Skorčevěčkovýho, Dita, Véčkovýho Drakoviše, Véčkovýho Melmetala a teď tady máme shiny Pokémony jako Galarian Mr. Rime, Galarian Runerigus, Ducklet a Vmaxový Grimmsnarl Vmax, Eevee Vmax, to jsou Pokémoni, které byly promokarty v těch Elite Trainer boxech, takže druhá Eevee, Cramorant Vmax, Ditto Vmax, Mewtwo Véčkový, ten byl v Pokémon Go jako promokarta, takže tady mám vlastně dva. A pak tady byl Dabwool Véčko, shiny, Skilla, která byla full artová a Single Strike Urshifu VMAX a já si nejsem jistý, kam bych ho zařadil, jestli do alt artu nebo ne. A tady máme tuhletu nádhernou Rainbow Alcremie. No a jelikož se jednalo o Charizard Hunt, tak naštěstí nám padly aspoň dva, což si myslím, že je úspěch. Tady tenhle ten Reversolo Charizard a tenhle ten Véčkovej Charizard. No bandu, já myslím, že to bylo úspěšný video, každopádně určitě se těšte na příští týden, já mám takový tušení, že tam toho padne daleko víc. Mějte se každopádně krásně, já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo, pokud jo, budu moc rád, když tady prdnete lajčisko. Tady se podíváte na další videjka a mějte se krásně, nezapomeňte se mrknout na MMCard, ty jsou v popisku videa a taky na můj Pokémoní Instagram. Ahoj.